Můžu po něco poprosit? Ano, jasně. Můžeme si to zkusit opačně, že my budeme klát otázky jenom na vteřinu. No jasně. No jenom, že dělávajte nic prýš, jenom, mě zajímalo. Že či by vás to vyšlo lepší? Dobré, já jsem zároveň možný. Vždycky jsme musím odpovídat. Já si myslím, že to není úplně problém v tom, ale pokojně si... No, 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 no. Pokojně si to preberme. Dobrý den, pane. No, takto. Toto je zvláštna hra, ktorá skutočne, by som povedal, že je zvláštne, že sa to nevyvíja k nejakému pozitívnemu smeru, teda na tej strane tejto dvojici. Že nejako si chceme nevenájsť tú synchronizačnú cestu. A máme v Tálone ešte jeden typ hry, ktorý má jedno špecifikum teda. Volá sa jedno slovo, že napriek tomu, že my si teraz povieme nejakú konkrétnu tému, tak väčšinou sa k nej herci nejako nevedia dopracovať. Pretože to je blbie zadaní. My potrebujeme naprosto konkrétní, přesným zadání, aby se nedalo uhnout. Ty to vždycky zadáš hrozně ne, jako, tak jako na hlavě. Jako na hlavě. Na hlavě. A my se pak ztratíme. Čiže dobre, čiže mali by sme si tým pádom vybrať nejakú veľmi konkrétnu tému, možno aj s nejakou pointou, teda s nejakým koncom, čiže o čo by ste... To bude... Tak to vám to pôjde dobre, tým pádom, hej? Dobre, čiže poďme skúsiť sa fakt vybrať nejakú konkrétnu, veľmi konkrétnu tému, to znamená, ja neviem, no vymyslíte vy niečo, povedzte nejakú oblasť. Jak si keď zranil ruku. No, vynechal by som z toho chalanov teraz na tento moment, skúsme nejakú takú niečo sa stalo, čo sa mohlo stáť. Povedzme aj tu, priamo. V divadle. Alebo na chodbe. Čo sa stalo, hej, tá veda na chodbe. Takže si zrádil ruku. To môže byť i událo ze historického. No, môže to byť teoretické historické. Když to bude přesne zadané. Musí to byť přesne zadané, to je jediná podmienka. Cokoliv. Ako? No, to je presná udalosť. Dobre, čiže dostaneme sa na ten pekný slunečný deň roku 1960. Prečo je spravíte jenom atentát na niekoho, kde je nám ako celá blížší, aby sme... Ja som to chcel veľmi pokračovať. Asi na Heidricha, že jo? No, třeba. Atentát na Heidricha. Čiže je zatáčka... Zatáčka električná. Jede Heidrich se svým řidičem, Mercedesem, jsou tam nachystaní Gabčík a Kubiš. Tak, jo, jasné. Jo, že ho jenom zastřelit. Teď už jenom, ale tam se zaseknul, že jo, ten Stejan. A prechází tam električka ještě. Tento vělo jakoby teda Kubišovi do palebního pole, jemu se zaseknul Stengan, Gabčík to řešil tím, že hodil bombu, ale i tak Heidrich furt ještě nebyl mrtvý, naopak honil oba a prakticky historie. Ještě po půl Libni, že jo, pak si až odlepuje do nemocnice, no prostě, ale víme, jo. Čiže toto viete velmi presně, čiže v podstatě úlohou v této hry by malo být de facto zkusit jako keby rekonstruovat přesně a tak na Heidricha. Rekonstruovat. Je to zadaný přesně. Dobre, ďakujem. No tak to uvidíme, čo z toho vznikne. No. Já si nemyslím, že úplně problém, že by byl problém zadání. Ale to je problém zadání. Teď když víme, že je to Heidrich. Ale máte tam Richarda, ktorý tam môže dostať nejaké UFO. To tam tak hovorí, do tie zatáčky. Už ja tam vydlel kúsek od toho. Dobre, prepáč, Richard, dobre, ja som nič nepovedal. Pointa je len, že skúsime sa dostať. Dobre, môžeme si dať taký cieľ, že skúsime sa dostať. Dostaneme sa až do mňa, Heidrich mŕtvej, nese. Dobre, okej. Zasvoj, vole. Dobre. Ja ale povedeme, začneme od Igora, pôjdeme k Michalovi, k Richardovi a k Ondrovi, dobre? A takto vlastne dokola, až kým teda nám nesprve rozprávajú celý deň, až kým umral. Nech sa páči, začneme, tak. Heidrich vyjel ráno svým automobilem značky Mercedes směrem do Libně. Jeho žena byla těhotná. To se málo ví. Zamávala mu z okna zámku
ve Benzežanech. Tak měl asi ještě jeden dámek, kdo mi řekl, že je v Panenský. Panenský. Břežanek. Zatím, co v Libni byli dva chlapy ubytovaní na takovém dvorku vzadu pod tím mostem, který už byl rozstřílený 20 roků tam vzadu. Záda nebolely. Gabčí se podivil. Ale Kubiši, kde je ten Heidrich? Mezitím už začalo pršet. Heidrichův deštník zůstal doma. Přecíní. Takže měl mokrou čepici. No, tak to bylo. Potom přijela kolona německých cestovatelů. Tramvají. Vystoupili na poměrně malý ostrůvek a dělali fotografie různých pozicích a památek. Jeden člověk jménem Roman uviděl Petru. Petru uviděl. Máme tam navíc nějaký dva skurvený lidi. A asi 20 německých cestovatelů. A prští jak hrát. A vyskyt jak panenských vyřadek. Myslím, že atentátu jsou úplně neskylé. Roman viděl Petru. Heidrich přijíždí pomalu kolem pomníku. Heidrich. Svého vlastního pomníku. Kolem pomníku legionářů. Kde tam Němci náhodou zapomněli se mnou. Kolem pomníku Beethoven. Jestli je to kolem pomníku Beethoven, jsme asi ve Výmaru, vole. Zadívá se z okna kabrioletu, když v tom v zatáčce vidí dva české psy. Kromě těch psů tam byli i jejich páni. Pan Gabčík starší a pan Kubiš starší. Jejich syni byli připraveni k tomu útoku na říšského protektora Reinharda Heidricha. 14 dní s
zkoušeli představení s dobrovolnými hasiči prodanou nevěstu. No? Ne. Říká Kubiš. Ty vole, jeden. Proč nemáš kostým? Kapčík říká, já ho zapomněl doma. Vedle dešníku. No, že jsi ho zapomněl doma, tak Kapčík byl Slovák, ale to jsme úplně v prdeli. V prdeli. Hajdy. Zamračeně projel. Jakoby nic nebylo. Zmizel. V tunelu. Letenským. No a Kubiš vzal nohy na ramena a Kapčík vzal taky nohy Kubišovi na ramena a běželi lesem směrem k kluci, a tě někdo otočí a vrátí se. Já musím dokončit větu, běžuje jsem směrem k otočce, kde se nasvačili. Ne, otočili! Otočili se! Běžuje zpátky do tý zatáčky! Protože otočí! Pojď se otočí! Běžuje otočce, až otočila se otočila, běžuje zpátky. Ale je celkem logický, tyhle, že jim ten atentát jako úplně nevyšel. Můžeme být šťastní, že to dopadlo, jak to dopadlo. Tyhle, buďte rád, že jsme dostali aspoň medika do auta, tyhle. Zaplať pánu, že to byl Heidrich, tohle se stává v Americe s Kennedy. To by to bude vlez do tých těhobit. Ten byl, ale to bylo třeba lepší, než si myslím, než Heidrich, protože ten tam už byl, tyhle, toho bychom nemuseli nikam dávat a otáčet. Kennedy nebyl v žádný kniho, ty si věděl, že Kennedy byl v knihovně, jel kolem Freda, střelil holkínkem do knihovny, tyhle. Ne, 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 ty jsi jako Kubiš stál zatáčet, tak tady byl, ty vole, Fred ve skladu, je to úplně stejný. Ale ten už tam byl. Kubiš musel udělat pár kroků a ty nás rozhodili. A jak se asi dostal ten vrah Kennedyho do té knihovny? To bych nás rozhodilo, že s Gabčí s Kubišem svačili, vole, to nás rozhodilo. Já myslím si, že mě rozhodili ty její fotři, ty vole. Já jsem přece nemohl nechat výsadkáři tam hodit psy, ty vole. Psi, tak to snad jsem si myslel, že jsou starý jako otcové. Přišli se podívat, hele, klukům to jde dobře, že jo. Ale přece nemůžeš ty takové legendy, to je vždycky slovo. My jsme museli legendy odboje, aby tam sbírali do igelitáků hovna po psech. Když se nemuseli sbírat hovna po psech ještě. Oni nesnali psi dělat, nevím. To bylo za války, kvůli takový bez toho vysral, nevím. Já tady uzavřu, takže je to vysloveně v zadání té konkrétnosti témy je problém. Každopádně poprosím vás, je to ještě někde ten papír s tými náladami, jaká zase to někde mezi vámi? Poprosím, len to poprosím, ale tak to bude.